můžu psát v každém dopise zprávu svou tajnou řečí. Psát dál, že tady se zkoušíš to nečíst. Chceš-li nepoznej mě, stej. To znamená, mám radost velkou, že se vás tady sešlo tolik, že o to máte zájem. Ono totiž moderování jako taková, já jsem vystudoval herectví a vůbec jsem si nemyslel, že někdy budu moderátor, když mi bylo tolik, co vám, nebo když jsem chodil do školy. A když se podíváte třeba do televizního programu a vezmete si třeba předávání Českých lvů nebo předávání hudebních cen Anděl, tak to jsou takové dva důkazy pro mě, že z poslední doby, že byť někdo třeba hrozně dobře zpívá, jako třeba Lucie Bílá nebo Marta Jandová, obě jsou to opravdu zpěvačky par excellence, tak to moderování vůbec nešlo. A moc jim to nepovedlo, aspoň já si to myslím, a tak si myslím, že ta moderátorská profese, že to je vlastně důkaz toho, že je to profese, že to není úplně jednoduchý postavit se před někoho a něco říkat. Ta hlavní věc, kterou by moderátor měl umět, z mého pohledu, je to, že by se měl zaměřit na to, co chce říct. Ono to platí i v životě. Nejhorší je, když člověk mluví a neví, co chce říct. Ahoj lidi, jsem Luča Petríková, je mi 11 let. Přijela jsem z Mostu a mimochodem miluju stromy. Co se vám vybaví, když slyšíte slovo les? Stromy, ptáci, mech, klid? Pojďme si udělat takovou anketu. Co na to mamka Nováková? No do lesa si chodíme dobít baterky, odpočinout si a nazbírat nějakou tu dobrotu. Co na to náš biznismen? Nejradši bych místo listí viděl na stromech peníze. Místo lesů to obchodní centra, dálnice, parkoviště, které mi přinesou další peníze. Kde je ta správná hranice mezi těmito dvěma světy? A co na to strom, kdyby mohl mluvit? Chtěl bych se dožít aspoň 100 let, když se o mě budete dobře starat. Takhle vám to oplatím, bude se vám lepší dýchat a i ty penízky se vám posypou, když se budete s rozumem využívat. Za mou dobrotu mi ale nejste moc vděčný. Vy pouštíte na mě smradlavé čmoudíky, děláte ze mě skládky, rijete do mě nápisy, kácíte hlava nehlava a když mě žere nějaký ten brouk, neumíte se dohodnout, jak mi nejlíp a rychle pomoci. Člověče, tobě jedinému na zemi nadělil pán Bůh rozum. Vyslyš proto mou prosbu, nenič v mě, nedopust, aby se naplnila slova indiánského náčelníka Geronima. Teprve až pokácíte poslední strom, až ulovíte poslední rybu, až otrávíte poslední řeku, poznáte, že se peníze nedají jíst. Děkuju. Proto vás jenom moc prosím, neplýtvejte vodou, ať nám to nějaká zbyde.
nebo chcete žít na suchu? Bohužel jsou mezi námi ale ti, kteří budou plýtvají. A já věřím, že vy to nejste. Děkuji. A prosíme, aby tomuto něco řekl David Stránský. No, konečně. Tak já... Kde tě mám? Támhle. Já ti moc děkuju za nové informace. Já budu neplýtvám, já ne, snažím se, cože, že nepiju vodu, ne, vůbec, jo, ne, ne, nic, chtěl jsem říct, že jsem hrozně unavený a ty jsi mě dokázala rozebrat, protože jsi měla moc hezkou prezentaci, moc hezký obrázky, dobrý informace a já ti za ně děkuji a proto jsem ti dal jedničku. Díky. Ahoj lidi, já vás vítám na naší škole.
v Mostě a teď budu vést rozhovor s Otou Šnepem. Dobrý den, chodí teda do lesa? A víte, co je to mobilní učebna? Mobilní učebna, to je něco na kolečkách. No, to taky, ale v tom se to vozí. Děti, žáci, studenti. Ne, počítače. My bychom totiž moc rádi s naší třídou chtěli mobilní učebnu a právě od ČEZu, ale my jsme ji ještě nedostali. A podali jste si žádost? No jasný. A kdy to bylo? Tak to musíte ještě počkat, protože ještě nejsou vyhlášené. Jsou vyhlášené, nedostali. A to můžete vy. Mohu, protože jsem vás nevybral. Byli tam jiný a potřebovali. Nyní mi dovolte vyhlásit kategorii 4. a 6. třídy. Do kategorie 4. a 6. třídy tady byly uděleny 4 ceny, protože do druhého kola se stejným počtem hlasů postoupili 4 soutěžící. 4. místo Lenka Rajchová. Zkoušíš to nečíst, chceš-li nepoznat.